tu spát? Proč mi tady všichni chodíte? Co mi tady furt všichni děláte? To je hrozný. Ahoj. Běžte jinudy, tak mi nechoďte přes barák, já tady bydlím. Tady je to můj domeček. A dneska se mi všichni courají přes obejvák. To je hrozný. No vzali jste si aspoň bačkory, když mi lezete přes barák. Já taky do baráku nelezu. Nevzali, ne? No tak musíme očistit pořádně boty, hezky všem. Jak řekneš? Pořádně, příště choďte jinudy. Jsem stará, unavená, potřebuji spát. A oni mi tady všichni boděj. To je hrozný, oni vám to neřekli, že přes čarodejnici se nechodí. Pak jsem hladová, ještě si někoho budu moct upéct, tamhle mám velký táborák. Ale jaký vometeme boty, pořádně, žádnou špínu.